Tak naposledy jsme se viděli někdy na začátku přípravy, když jste převzal tým, nyní už jsme skoro ve finální fázi. Jak byste zhodnotil teď to týdenní působení na ledě, formování už nějakých sestav? Tak co se týče tady necelých těch 2 týdnů, tak myslím si, že na tom ledě jsem docela překvapený. Jo, je vidět, že tady ten materiál je lepší, jo, než třeba v tom Prostějově, tam byla jenom 1.5. Tady se dá říct, že máte 4 vyrovnané 5, že ty kluci opravdu zvládají ty věci, které na tom tréninku zrovna teď děláme, ať to jsou ráno, ty dopolední, kde tam jsou většinou ty herní činnosti jednotlivce nebo ty herní kombinace, jo, že to dobře to řešení jako vypadá. Odpoledne tam spíš máme ten herní projev a zase jo, děláme určitý způsoby založení z obraného pásma pod tlakem, jo, při dobré kontrole toho puku, a je vidět, jo, že prostě ta kvalita je někde jinde. Vy jste skoro denně 3 hodiny na ledě, je to pro vás moc, málo, dostačí? Ne, tak já jsem na to zvyklý, já většinou takhle dělám první 2, 3, někdy i 4 týdny, podle toho, jak to potřebuji. Co nejrychleji do nich dostat, jo, tady docela ty kluci to dobře dávají, střebávají, takže si myslím, že už od příštího týdne, kde tam jsou teda další zápasy, už půjdeme do takových věcí, jako je forechecking, jako jsou přesilovky, oslabení, jo, potom i ta obraná hra přímo v obraném pásmu, a jak jsem říkal, jo, je vidět, že ty kluci je to lepší a že se s tím týmem lepší pracuje. Teď za námi ti hráči běhají. Máte už třeba hlavně nějakou ideu, kdo bude s kým hrát v obraně, v útoku, nebo zatím jenom tak pozorujete, sledujete? Tak něco jsme tam nastavili, udělali jsme tam pár takových lehkých kosmetických změn, protože některý kluci měli i problémy docela s bruslema, jo, že měli otlačeniny, tak museli slíst z ledu, a tak jsme to tam točili, nicméně furt čekáme na Hubitena, jo, který přijede až 5., takže teprve potom tam já udělám nějakou takovou už jakoby základní podobu těch 5, jak by měli hrát, a ty kluci relativně už budou vědět, co a jak. A hrajou každý svoje místo tady v tom týmu, jo, přece jenom je tady větší konkurence než v jakýmkoliv jiným týmu, a to je dobře. Jo, zase na druhou stranu říkám, ten trenér to má o to snaží, že ty hráči prostě to tady nemají zadarmo, ví, že je tady za každýho náhrada, a o tom to celý je. A otázka na závěr, je přece jenom 30 stupňů, je teplo, nelaká vás třeba zvít jedno kluky na bazén na zaplavat? Ne, tak my jsme, víte co, jako člověk je celý život zvyklý hrát ten hokej, a tohle to k tomu patří, ať už jako hráč nebo jako ten trenér. Jo, máte volno po sezóně chvíli, máte volno po té přípravným období, a tohle to jsou věci, které prostě v tom létě musíte udělat. Samozřejmě někdy je velký teplo, jo. Je to tak, je to o tom, že to je tvoje práce, a jak jsem říkal, to volno si zase člověk vybere někde jindy. Navíc musím kvitovat to, že hlavně tady nejsou problémy s mlhou. Jo, většina těch stadionech, co jsme byli a bylo takhle hodně teplo, nebo takhle takový ty bouřky přinášely sebou i ty mlhy, což se nám pak i špatně trénovalo. A tady teda zatím musím to zaklepat, nicméně nějaký problémy tam jsou, ale říkám, my jsme na to zvyklí, celý ten život to takhle praktikujeme, a já si myslím, že všichni to kvitují, že to tak je. Super, tak moc děkuju. Nemáte za co. Na shledanou.